Čau lidi, já vás vítám na nového videa. Tohle je vlastně varování na hru Modrá velryba. Modrá velryba je taková vražedná hra 50 úkolama, která ty úkoly fakt nejsou pěkný. Nikomu bych to nepřál, i když prostě tady ta hra je o tom, abyste se prostě zabili. Tady ta hra má účinkovat spíš na mladší věkovou kategorii, což je třeba 12 až 20, třeba i víc, věková kategorie. Kde se to vlastně, kde to začalo? Začalo to v Rusku, kde umřelo asi pár desítek lidí kvůli této hře a dokonce teď se to šíří už do Česka i do Slovenska a myslím, že to začne i někde jinde. Takže vlastně tady ta hra je někde i jinde, ale pod jiným jménem. Tyhle ty jména neznám, ale vím, že se to šíří i pod jinýma jménama, než třeba Blue Whale, Modrá velryba a takhle. V té hře se na konci musíš, buď to tě zabijou oni, jsi tu hru nedokončil, anebo prostě tě zabije ta hra. 50. úkol je, že máš skočit ze střechy, máš se sejít prostě s nějakou jinou velrybou. Jiná velryba je prostě někdo, kdo chce udělat tu hru, taky ji dodělat, tak se prostě setkají a skočí spolu. A nevím, proč se tady ty hry dělají, ale já ještě, když se třeba na videích nebo někdy se i v realitě se chovám nějak jinak než teď, že já se dokážu chovat normálně, ne úplně jako dement, takže já na tohle tam mám rozum na to velký tak, že prostě na tohle si dám pozor třeba. Ne, že bych třeba skočil z nějaký střechy, nebo že bych si mohl dělat teď třeba nějakou velrybu. A přeště si to, pak to nejsou pěkný úkoly, ale je to prostě spíš pro té hra je prostě spíš pro ty víc omezený a prostě ty děcka, který to prostě nechápou a myslí si, že to je sranda. Pro mě to fakt sranda není, ale chápete, pro někoho to sranda třeba je. No. Tak snad jsem vás aspoň trošku varoval, moc se jako vyjadřovat neumím, ale snažil jsem se to aspoň co nejvíce lidem. Vím, že to o tom je už hodně lidí, hodně videí, ale já jsem se snažila, aby to prostě bylo všude takový varování, abyste prostě tu hru nehráli. Pak to nehrajte, prosím. I ty, co chtějí třeba se někdy sebevraždu udělat, pak to nehrajte. Já vás varuju.